Mám to nějak uvádět, ne, že? Ty jsi byl vlastně uh, ředitel uh, míse z institutu, že jo? Rakouské, jako, Rakouská ekonomická škola, takže jako volný trh. Je pro tebe jako <laughs> centrální banka, by neměla, kece do toho, jestli zatisknou peníze, jak je úvěr, jako, pro to jako, seš toho názoru nechat to úplně jako banka je prostě soukromá instituce, no, ať jsem... si půjčí komu chce, ale ať půjčuje svoje peníze. Ale. Um, je to těžký říct takhle prostě jednoduše, ale to nikoho asi nepřekvapím, když řeknu, že to je složitá otázka. Ale jasně, podle mě jako ideální stav světa je bez centrálního plánování jako čehokoliv. Jako já si myslím, že jako nedává smysl, aby jsme centrálně plánovali výrobu oceli, výrobu pastelek a protože bychom to měli dělat u peněz. Jako, jo. A teď jsou lidi, kteří říkají, no ale ten trh peněz je jako důležitější než ta výroba pastelek. Na to jako liberál řekl, no právě proto, jako, <laughs> když už chcete něco jako centrálně plánovat, tak jako, takhle to říkal jednou učitel, to není z mý hlavy, ale ten vždycky říkal, jako, když už teda jako centrálně něco plánovat, tak centrálně plánujete ty pastelky. tam, když to pomrvíte, tak prostě si možná děti nebudou moc malovat s pastelkama, tak jim půjčíme prostě fixy. Ale jako, když pomrvíte peníze, tak tím jste schopni jako zničit hodně lidských životů. A Uh, ale to je jako velká debata ale co chci říct, jako, že ty můžeš podle mě zastávat jako v oboje, jako jedna v té jako, ideologické rovině si myslím, že prostě, jako centrální plánování je jako, inherentně neefektivní a jako i lidsky mi přijde zvrácená věc uh -huh. ale v té ekonomické zase tý, jako, ty můžeš říct dobře jako když už tu instituci máme, když už ten systém máme, tak jako existují jako lepší, horší způsoby toho, jakým způsobem ji řídit. Že to, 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 není tak, že bys to jako nutně musel smáznout. A problém taky je, aby jsem to ještě zkomplikoval, jako že uh, existuje podle mě jako mezi kruhem právě jako míze sáků a lidí, kteří jako koukají na ten svět peněz a tuší, že tam je něco zvráceného, tak existuje jako zvláštní představa, že jako odstraníš tu centrální banku a najednou vznikne nějaký raj na zemi, ale ono je to, my máme ten systém nastavený takovým způsobem, že kdyby to udělal, tak dost pravděpodobně vznikne jako horší svět, než který známe dneska. A já jsem přešel na nějakým srovnáním a nenapadlo mě žádný moudrý, já nejsem úplně dobrý se srovnání ale, ale, v jedné ze svých knížek to popisuju, takže se říkal jako, představ si, že někdo udělá zákon, což je podobný k tomu, jakým způsobem dneska fungují banky, které mají ten monopol na vytváření peněz, mají to razítko na to od centrální banky, že prostě můžou vytvářet peníze takým způsobem, je vytvářejí. Tedy bys to dělal, tak půjdeš do vězení. A je to jako dobře v tom smyslu, že jako... Uh, jako my bychom v ideálním světě si dokážeme že by to jako mohl dělat každý, aby vyšla nějaká konkurence a pak bychom to něčím kryli a kdo by to dělal líp, tak by prostě, by prostě vyhrál. Ale prostě, OK, dneska to takhle máme, a je to podobný, jako kdyby jsme udělali zákon, který by říkal, hele, nikdo nesmí mít doma dveře, prostě vstupní domů. domu. A říkal, to je jako blbej zákon, ale už bychom zapomněli, proč jsme to vlastně dělali, takovýhle zákon. A pak by přišel někdo, kdo by jako si všiml, že se jako zvýšila kriminalita, teď prostě jako chodí domů lidi a občas ti tam něco vezmou tak ty by si jako to zkusil zaplatovat a někdo by řekl, hele dobře, tak jako uděláme tady instituci, která se bude jmenovat jako policajt do každého domu, vytvořili bychom prostě jako tady člověka, který by tam stál hlídal. A, najednou je to v pohodě, že jo? Najednou ti tam nikdo nechodí, nic no ti tam nic nevykrádá. A teď by přišel nějaký jako mízesák a říkal by, počkej, ale policajt jako ve dveřích k domu není přece jako svobodný svět, jako já nechci mít jako u každého domu policajta. A, a, teď by přišel někdo a říkal, no ale když ho odstraníš, tak to bude strašný bruxer, že jo? Což bude. A teď jako vysvětlovat, že to je jako systematická věc, nebo systémová systematická, tak je jako strašně složitý, protože fakt jako odstranění jako jedné instituce může vejít k inferiornímu výsledku právě proto, protože prostě ten systém pod tím no, je takový, jaký je, no. Že jako, jsou lidi, kteří se tomu věnují jako milionkrát víc než já, milionkrát líp než já a ty jako píšou tlustospisy o tom, jak by se jako dal ten svět přetavit v nějaký lepší krok za krokem, ale ta já, jako, teda, teda moc neumím, ani tomu úplně nevěřím, že se prostě jako lidi zbláznějí a, a začnou prostě chtít jako jiný peníze. Jako, takhle, takhle ze zhora, že by jako rušili nějaký instituce nebo něco jiného, se stane ze spoda, jiným to je úplně na jinou doba. Uh, a to jsem se chtěl ještě zeptat, jakože uh, takový ten, jako já jsem za volný trh, prostě pevná měnová, prostě tolik měny je, tolik prostě je a dělejte si s tím, jestli to bude techniku půjčit, tak půjčte, když ne, tak někomu nepůjčte. A dalo by se říct, hele, nenastane problém, že vlastně najednou hmm. lidi si nebudou mít kde půjčit peníze, nebo respektive, že, že začne lichva, že jako hele půjčíme vám, ale protože riskujeme svoje peníze a ne nově vytisklí, tak vlastně my vám půjčíme s 20% úrokem. Tak, tak to je no a teď je otázka, jestli to je dobře nebo špatně, ale to je, to je, to je jako dlouhá a ještě stále trvající, na no což jako spousta lidí zapomíná, to je to je jako to, na co bych já rád upozornil, že to jako není zavřená debata a možná se v ní mýlím, ale, ale ta debata je, jestli právě by měly ty peníze fungovat tak, že by byly, že by měly fixní zásobu, že by to bylo tento Fandové návratu ke zlatu, ale ještě ideálně třeba k nějakému jako stoprocentnímu rezervnímu krytí. A, a, že prostě tak dobře, máme takovou fixní zásobu zlata, teď prostě spousta lidí to má ráda třeba u bitcoinu, že jo, prostě 21 milionů mincí, tečka, nikdy nebude víc. A, a když budu chtít němu no tak ten úrok bude muset být jako takový, aby reflektoval v riziko to, že já přicházím o nějakou možnost prostě těma penězma něco dělat, tak vlastně tohle všechno budu se a, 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 úroky by dneska asi nebyly prostě jako v menší než inflace. To vlastně nedává ani moc smysl. Tak, tak by si prostě jako bral hypotéku za jako 10%, no, za 7, za 5, Takže, já kdybych nevím. Někomu, jo. Kdybych někomu, půjčoval peníze, znamená to, že bych se musel začít chovat odpovědně. <laughs> Problém je, a teď jako já, jako odpovědně, odpovědně se chováš i dneska, když jako můžeš půjčit za mín, když ty peníze vytvoříš, ale spíš... Uh, spíše se to zase, a teď to se bojím o tom systému, jo ty fanoušci elastických peněz, tak jak to máme dneska, elastických proto, protože prostě, když ty peníze, peníze tolik nechceme a nechceme si brát úvěry, a dokonce je chceme víc splácet, než si brát, tak ta peněžní zásoba se začne zmršťovat. Takže než splácet úvěry, tím ty peníze zanikají. Ono se to moc neděje. To se moc neděje, <laughs> ale jako. <laughs> mohlo by se to dít. Existuje že... mohlo by se to dít, ale. V podstatě by se to mohlo. Ale tak stát. jako existují historické příklady, kdy se to jako <laughs> stane <laughs> trošku třeba jako, že ta měnová zásoba se smrskne. Ale uh... Jako, dobře, teď chceme úvěry, přijde jako pandemie, zjistíme, že jako biznis mi bude minimálně půl roku a jsme ani nevěděl, že to bude deal, může stát, Já prostě nemám na to, aby jsem zaplatil svoje lidi, chci si je udržet, potřebuji platit energie a tak dál, potřebuji si vzít úvěr. V takovou chvíli prostě jsou tady instituce, které ty dokážou ty peníze vzít a, a vytvořit za levný peníze. Ještě do toho ta centrální banka jako řekne dobře, ještě jako znal, zamotivujeme snížením úrokových sazeb. A, a v tu chvíli ten systém prostě elasticky zareaguje a když je to potřeba, tak ty peníze jako vzniknou. A to jsou ty, to jsou ty elastický. Teď, kdyby to bylo v těch fixních, tak přijde ta pandemie a teď jako naopak jako lidi nemají peníze, mají o ně strach, začalo se jako víc chtít držet u sebe a teď vznikne obrovské množství lidí, kteří ty peníze se potřebují, takže ten úrok naopak vyšel nahoru. Jasně, přirozeně asi ve špatných časech, by úrok byl vyšší a v dobrých nižší. A teď tak jak jsme si vytvořili ty peníze elastický, to je jádro to, to, to je jádrotý debat, jádrotý argumentu těch fanoušků elastických peněz, tak ty jdou proti tomu, to jsou jako proticyklický. Je špatně, tak ty úvěry tečou, je dobře, tak se to začíná brzdit. No. A, a ještě to jako celý samozřejmě obsporřává ta centrální banka. A ono by to teoreticky mohlo fungovat i bez ní. To jsou jako třeba i Rakušáci, kteří by tvrdili, že ty elastické peníze by fungovaly klidně i bez té centrální banky. No a teď jako tato debata je ale v tom jako posunutá na úroveň, jako, že ty elastické peníze nemají, mají nějaký náklady. To, že prostě ty peníze jako přes ty úvěry někam do té ekonomiky natečou, tak potom jako ten člověk jasně zachránil si ten biznis, ty peníze někde jako utratil, ty nižší, ty nižší, úroky nalákaly prostě lidi na hypotéky, nabrali si jako hypotéky, nad to nemovitostí, rostou ceny nemovitostí, ty nějaký nůžky v té společnosti, prostě vytváříte nějaký politický tlaky, dneska to všichni vidíme, prostě jako téma číslo jedna, jako co s tím, že prostě nemovitosti rostou a že na ně ni skoro nikdo jako nedosáhne. A, teď to, to jako, a to vytváří jako populistické řešení a toto všechno jsou náklady, které jsou s tím tím spojené. Potom prostě z, z, zatáhneš za, brzdu, občas to tady ty jako bubliny prostě profo, propíchne, teď to Padá, prostě při v těch propadech jako lidi přicházejí o práci, často o životy, prostě propadají víc alkoholismu a gamblingu a nevím čemu všemu. To jako ohromné náklady a teď jako, tyhle ty dva směry si říká jako ty fixní dobře, tak když to vezmeš jako benchmark, tak jako OK. A teď jako, jsou tady ty výnosy z toho, že v těch jako dobrých časech tohle to jako všechno nafukneme, jako převážejí ty náklady, který má to, že to občas prostě má nějaký problémy ten systém matematicky, jako když se podíváš na to, jak by rostla ta ekonomika v těch fixních, když nad tím máš ty elastický, který to občas převýšejí, pak to spadne pod to, je ta jako tečná tam, ta, ta, tečná tý, jak se to směrnice, kdyby by se na to podíval nějaký trendu, co tam je, jestli je vejš než v těch fixních nebo níž, a to samozřejmě nikdo neví, takže jako fanoušci těch elastických říkají, my víme, že to má nějaký náklady, ale jako v dlouhodobém prostě to je lepší, než kdybychom se tady utápili jako v dlouhých depresích, tak tady to ty nový peníze zatáhnou a ty náklady, které to máš všude kolem, tak to prostě nějak jako to, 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 teď nějak dolepíme prostě nějakýma tady daněma z nemovitostí, je to nějakýma dědickýma daněma a ty, vlastně nějak ty progresivníma daněma a nějak to prostě zvládneme politicky. Tyhle ty lidi říkají, jako, no, tyhle ty náklady jsou obrovský. No. Možná prostě jako, když přijde krize, tak hod prostě by byly vysoký úroky a jako, je to krize, no. Tak. A, a ty, to, ale to je, to tvrdý, samozřejmě. No, no jasně, jasně. A je, je, řešení, když přijde ta krize teda, tak rozdat ty peníze, jako, tak to teda dokukneme. Jako jasně, že to je řešení, ale, ale to, o čem se bojíme, jestli jako ty náklady, který to má, a má to náklady, a mě jako trápí, že a, se nemluví o těch nákladech. Já nevím, jestli jsou větší nebo menší než ty přínosy, to se blbě měří, to se ani nedá, tak jako kdokoliv to tvrdí, tak je co, ale jako tak možná každý trošku nějaký jako, cítíme, ale, ale jako nesmíme si myslet, že to je bez nákladu, jo. Chtě to, co vidíme na trhu s nemovitostmi, a dneska už si nikdo nemyslí, že to je Airbnb, že jo? Jako, vlastně ještě tři roky zpátky si jako šel do debaty a ti říká, hele, rostoucí nemovitostí za to že Airbnb, protože se vlastně podílí někde do grafu. A je jasně, že asi Airbnb nesnižuje ceny nemovitostí, jako, to je jako spíš jako pozitivní tak na poptávku, samozřejmě, ale, ale jako neudělá ti to 10% ročně, prostě to, to nedává smysl. A, na, jako, a neudělá to 10% ročně v žadci, odkaď původně jsem, že jo? prostě tam jako v životě nejel nikdo na Airbnb. Ale, uh, takže to jsou, to jsou jako věci, které jako dneska jasně vidíme, že to jsou prostě ty nový prachy, které jako nafukují ceny aktivní. Jako musíš, musí ti být úplně jasný, že to vytváří jako problémy, nebo ne problémy, ale že to jako, že je zvláštní, že jako v době nejhoršího propadu, který jsme jako viděli za, já nevím kolik, 70 let, tak jako akciový trhy jako, letěly nahoru. Můžu si ti být jako divný, že ve chvíli, kdy jako Řecko mělo pětiletý bondy v roce 2015 za 30% a všichni jsme se jako sázeli, jestli krachne v pondělí nebo v úterý, tak jako teď jsou pětiletý bondy v záporu. V době, kdy tehrá mělo Řecko jako zadlužení 180% ku HDP a dneska má přes 200, já nevím už ani kolik. A, tak jako by si řekl, to, tak jsou na tom hůř než ty když krachovaly. A dneska jsou lidi ochotní jim dávat peníze za to, aby, si, aby, aby, jako jim mohli půjčit tým jako, a, to, samozřejmě motivuje tu vládu jako dělat nesmysly, když si může půjčovat skoro zadarmo. To, co prostě rozhozujeme peníze tady u nás na strašně nesmysly, to by si ani ta vláda nemohla dovolit, kdyby si půjčovala za 3% a ne za nula. A to, je náklad prostě těch nových peněz. Strašně byl by měřitelný, ale prostě aspoň jako, pojďme se shodnout, že to má jako jakou šíři nákladů. A potom, když mi prostě někdo řekne, ale dobře, a i tak si myslím, že prostě to za to stojí, tak asi OK, no, s tím jako nemůžeš nic dělat. Ale co mě mrzí, je prostě, že je že jako, jako tady máme nástroj, který to zalepí bez nákladu. A neřeším. měl vytvořit svůj svět Dominik Stroukal ale hele, jsem ekonom, tady vám to nadiktuje, jak to má být. Byla by tam fixní měnová? Nebo, ne, ne, tomu se snažím vyhnout. Já jsem to dřív jako si v hlavě samozřejmě dělal, ale to, to nedává žádný smysl. Já ani nevím. Mě, baví jako číst ty debaty třeba i mezi právě jako rakušákama, jestli mít jako elastický peníze nebo ne, jestli to je jako na konci stoprocentní krytí nebo není, co to jako historický debaty, jestli to tak bylo nebo nebylo, to jako ekonomické debaty. Jako mě, uh, mě se to líbí uh, spíš jako číst, sám v tom nemám úplně jako stoprocentně jasno. Mě prostě akorát jako ekonoma jako trápí, když se člověk nekouká, když se kouká jenom na jednu stranu. A to je i obráceně často u nějakých věcí se lidi koukají jenom na náklady a nekoukají se na výnosy. A to je tak jako elementární, že prostě to, to mě trápí. Ale jako v ideálním světě, ale já, já nevím. Já si myslím, že i u těch prostě fixních peněz, stejně prostě nad má. Jako pokud je potom poptávka a pokud je to dobrovolný tak jako bez problémů může vzniknout prostě nějaký elastický prvek. To znamená, jako i nad tím zlatem prostě jako vznikly, vždycky historicky vzniklo a jako dobrovolně. Nebylo to vždycky takže by to bylo jako nějakým jsem ze zhora jako řečený, že může. A dobrovolně vzniklo to, že prostě já přijdu do banky a jako to mám jako doložený a tam prostě vložíš hroudu zlata a řekneš, hele, já za ní chci 10% ročně prostě, že jsem to tady vložil a možná přeháním e, teď si to představíme dneska, já za nich chci 5%, proč by si dostával úrok za to, že někomu dáváš něco do, do trezoru uschovat. Teď je tě to obráceně dneska, že když přijdeš někam si něco schovat do nějaký tady jako úschovny bezpečný, vlastně nějaký šperky nebo něco by si chtěl nechat jako v nějaký bankovní úschově, tak ty platíš docela jako velký peníze za to, že ti to tam schovají. Jak to, že tehdy si tam přišla, no protože ty si věděl, že oni z té hroudy zlata tu nějakým lidem, budou si brát úrok a částečně se s tebou podělí s tím rizikem, že jako ta banka může zkrachovat, že jo. No. Kdyby si chtěl si uschovat tehrá zlato prostě jako někde v trezoru, tak existovaly. Si mohl přijít prostě jako do mincovny, přijít tam prostě jako k chráněnému trezoru a tam prostě za peníze platit někomu za to, že ti tam tu hrodu uschová. Ale ne, ty jsi to dal do banky, aby si z toho měl nějaký úrok za to, že to někomu poskytneš s rizikem toho, že to prostě nemusí klapnout. A, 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 hned prostě, jakmile tohle uděláš, a podle mě jako všichni tak nějak to dělali dobrodnou, všichni to dělali pro ně, ne tak nějak. Jako. Všichni věděli, do jakého rizika jdou. Tak to vzniklo. Já, jako zakázal bys to někomu, aby udělali takovýhle kontrakt. prostě jako jsme si půjčili. A jsou akademici, kteří tvrdí, z definice takovýhle kontrakt nemůže fungovat, protože prostě to odporuje nějakému jako právu a jdou zpátky do římského práva a říkají, ale podívejte se, to prostě nejde takhle. Nejsem právník, podle mě to jako jde a, a vždycky šlo a jako připadá mi to jako legitimní kontrakt dvou lidí, když, já si myslím, že někde pod tím, kdyby byly fixní peníze, za mě paráda, aspoň něco, kdyby tam bylo, nebo proti současným stavu by to bylo lepší. A nad tím by se asi vytvořila prostě nějaká jako vrstva elastických peněz. Tak my se s váma hezky loučíme a děkujeme. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k a grafům najdete v popisku videa.